Potřebujete po Vánocích vrátit nebo vyměnit nevhodný dárek? Tak máme pro vás důležitou informaci, o které jste možná vůbec nevěděli. Ačkoliv při nákupu zboží přes e-shop máte ze zákona právo do 14 dnů odstoupit od kupní smlouvy, tedy zboží vrátit, existují výjimky, kterých se to netýká. A které to jsou? Nemožnost odstoupit od kupní smlouvy se týká především zboží vyrobené na přání či na míru, zboží podléhající rychlé zkáze, tedy typicky potraviny, dále je to zboží, které bylo dodáno v uzavíratelném obalu a po jeho vybalení ho nelze vrátit z hygienických důvodů. Jsou to také některé tištěné dokumenty, jako třeba periodika nebo časopisy a dále taky zvukové a obrazové nahrávky nebo počítačové hry, které byly vybalené z původního obalu. Zajímá vás tohle téma více? Tak nás nezapomeňte sledovat, protože v příštím videu si řekneme, jak je to s povinností vracet zboží v původním obalu.